Tak, původně jsme šli za vodopádem Glamour, který je největší na Islandu. Nejvyšší na Islandu. Kolikže má ten vodopád? 196. Jo, ten vodopád má 196 metrů. Pak jsme si řekli, že to je jako docela málo, že jo, dojít jenom k tomu vodopádu. Tak jsme vylezli na nejvyšší horu, která tady je, v okolí pomalu. Která má nějakých 870 metrů. No a teďka lezem z té hory dolů. Tamhle Ondra. Hele s Mike s Nelou. Vláďa s Péťou. No a teď jako lezem dolů, no. Teď lezem dolů, tamhle Jirka dole už. Jirka našel pryč cestu, ale moc to jako cesta to nevypadá. Tak jo. Tohle už máme za sebou. Tohle už máme za sebou i to. Jako sněhu. Ale tamhle teď jsem vodopád do toho údolí dolů. To je pěkný, tyjo. Tak čau dole.